Čus, máme tady super rychle upečenou akcičku. Domluvali jsme se s klukama z hladový ryby, že mám z něčeho nic volný dva dny. Tak se za nima pojedu na Moravu podívat, na to se těším mega. Nicméně jsem si vzpomněl, jak jsem trpěl minule se zetfišákama, když jsem spal na zemi. A z něčeho nic, jako fakt nekecám, to nebylo vůbec nějak domluvený. Mi zavolali kluci, že jim zbylo lehátko sfocení a jestli ho nechci, že jim mě bylo líto. Tak si jdu zvednout lehátko a pak hajdy na Moravu. Pic! Ty, to je paráda. No, tak to bude spát. Tak, spaní Indakar a další zastávka Morava. Takže pasy sebou a jdem. Tak jsem konečně dorazil do Třebíče. Tam jsem si velmi příjemný parkování za 10 Kč na hodinu. A teď tady za boha nemůžu najít hladovou rybu, ty vole. Dávám si poslední šanci, pak volám klukům, tak držte palce. Knak, knak. Zdár. Čus. Ty vole, jsem se dostal. Ty vole, já jsem si říkal, že jsi nevolal ani, to jsi dobrý, že jsi to trefil. No, už jsem tě vytáčel. Čus, Štěpán. Ty máte dobrý jméno, hoši. Ty, já jsem hlavně vůbec nevěděl, kde je Třebíč, ty, já jsem myslel, že to je někde u Slovenska. Dobrý den. Dobrý den. Tak tohle, prosím. Karasa. Tyhle se nakupuje. Sponzorství vítaj. Kámo, jak je tam 3 roky, to je v prdeli, víš co? A já zlomil třeba 10 prků, nebo něco takový. Ty, jak všel jeden. No. Jo, jeden. A proto třeba tady bych si nějaký vyšel, a já na ně prostě už nešáhnu. Já jsem ho zlomil v rybářství, jo. Až tak, Já jsem přišel, takhle jsem to a zůstal mi v ruce ta špička, víš co. A teď jenom jsem se kouknul na toho týpka. A on, co budem dělat? Říkám, já nic, ale byt vám a tak to reklamu. Takže jsem mu to podal, vzal jsem si jedny červy a šel jsem do píči. Teď si ukážem, co je tady úplně nejlepší, jo. Že? Tady si nakoupíš. A tady tě kluci pustěj. Chci zachytat. To je bomba, ta voda tady hned za rohem. Já si nedokážu představit, že bych v tom krámě vydržel, když vím, že bych mohl chytat. Rychlý chytačce v centru města, přesun na Moravský Kongo. Mám zkusit vytrápit nějakýho bolena, ale tady strašně moc fídražů a dětkas. Tak se uvidí. Bude akce teďka. No. Ve dveřích v autě mám brýle. Máš? Hezky. Ty vole, jas. Podeberu ti. Dobrý, je tam. Štíka, ty vole. Pěkně. Dobrá práce. Nice. Učíme. Dík. Ten se mě dal, ten se mě dal total. Yes. Točím vůbec? Jo.
on už vytrápí další rybu. Tak jeho pořádně. Tik. Ty vole, fuj, to bych nevěděl. Tak ještě 4, my ještě po 5 s Oliborem a můžeme jít, vole. Tyhle pěkný polano celá nahoru. Byla nádherná ryba, tak to. Ale. Let's go. Na zdraví. Poslední video večera, pak už bych rozbil kameru. Můžete jaký poprosit o kapku. Ty nechceš? Až bude dali barové. Bylo ti? Jo. A ty taky můžu, když tak přijít. Ne, my to nepovědí. Kasi, co jsi odmyl, když tak? To tam mám dolej. To mám byl na radost. Jak kroba. Yes, yes. Ty vole, ryba, počkej, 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 ryba. Myslíš, že má taky přespadá? No, tak to vyprděl. Čágu, vágu. Měl jsem opravdu tu krásnou rybu, ale nenatáčel jsem, ale stejně spadla. Ale Dalibor mi se bral a cestou se zmenšila o 30 cm. To, počkej, to. Dobrý. Ty vole, to byla pěkná ryba. Ty vole, já ho ani nenatočím, ani nevytáhnu, ty vole, to je prostě... Máš? Po náhozu to. Yes, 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 tak ten to pustil taky. Čum, jak mám jako uteženou brzu, že to mám fakt na hrot. Jsem si ji schválně utáhl, aby ho dosek, ty vole, a tenhle byl fakt pěkný. A na tohle, kdo stání na hladová ryba.cz? Bum. Yes, yes. Záber jako stejně, kámo. Malá ryba, ale stejně. Velký. Pusta. Mám ho nadlehčit ze spoda. Už to máte krajček. Ryční. Jdeš tam, tady ryčíš se. Konec. Pojď se taky rozloučit do kamery věrným fanouškům. Ať mají radost. Se omlouvám za moje vlasy, to ne já, to moje šauma. To, tak jsme něco počapali. Mastodon se nekonal. Dneska teda ne, ani. Ale za to máme nádhernou kocovinu. Takže... Aspoň něco. V opicu jsme chytli za opicu. Tak díky za přízeň, guys. Choďte na ryby a nakupte u kluků z hladovky. Uděláte radost. Mě jim, ale hlavně sobě, takže... Utrácejte penízky. A příště zase čus.